Ahoj, lidé dobří. Uděláme si zapečené toasty. Dva plátky toastového chleba. Máznu flórou. Vy si dáte třeba máslo. Já jsem si zvykla na tu flóru. Mázli jsme florou. Dám na papír na plechu. Dva plátky slaninky takhle rozpůlím. No, krásně, jak když je to na ty tousty. Sýrem máme tři plátky, tak co s tím uděláme? Dva plátky dáme takhle. A ten jeden rozpůlíme. A dáme takhle. Tak. A jdeme do trouby. Mám ji na 200. A zapekáme.
taky hodný. Vyberli jsme si beníčka ze zahrady. Dostane jemínku, že byl hodnej. Co ty se tady zlobíš, co? Tak jak je to zapečený? Já bych řekla, že už to asi stačilo. Ne, už to asi stačilo. Toasty jsou hotové. Dáme si je na talíř. A máme hotovo. Zapečené toasty.
Dobrou chuť.